Further, I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside can't run from myself. There's no way. Pretože väčšinou Whitney Houston spievajú dievčatá a ty teda si to zvládol teraz z môjho pohľadu úplne, že až neuveriteľne proste. Diana, keby si, prepáč, ti to skočím, keby si videla to miesto, kde sa jeho rodičia, Ruse, miesto na Dunaji, ktoré je jedno z najchudobnejších miest, čo som v živote videl, okná zasklené drevenými doskami, miesto, kde nemáš žiadnu perspektívu a tam je narodený tento talent, ktorý keby nebolo toho posunúť do Československa, do Čiech, keby neprišiel, tak ho nikto neuvidí nikdy. Si myslím, že si zlepšil náš život. Uvidíme, jestli se zlepší život po dnešku i Christianovi. To jste věděli, že máte toto doma? Nevěděli jsme. Věděli? Nevěděli. To bylo tak něco čistého, řekla bych pateticky až andělskýho, že takhle malý kluk má v sobě takový srdce a dokáže ty emoce takhle narvat do pár vysokých tónů. Absolutně krásný. Trošku jsem se do tebe zamilovala. Promiň mi to. Já ti samozřejmě říkám ano. Děkuju. Já jsem se do něj taky zamiloval. Já to největší ano. Děkuju. Děkujeme. Ano. Děkuju. Pane Mitkov. No, budete se ještě muset zastavit.
jsem zadával.